Dobrý den, pane Kettnere. Děkuji vám, že jste si na nás udělal čas ve vaší restauraci Yesburger v Jesenici u Prahy. Prosím, povězte nám něco o sobě a o vašem podniku. Dobrý den. My jsme malá provozovna založená na kvalitních produktech a snažíme se držet kvalitu. A co je vaše hlavní portfolio? Na co se specializujete? Naše hlavní portfolio, jak už vyplývá z názvu, jsou samozřejmě burgery a něco málo okolo. Výborně. A proč jste se rozhodl zařadit do jídelníčku rostlinné pokrmy? Protože určitě rostlinné pokrmy v dnešní době jsou nedílnou součástí gastronomického trhu a ta klientela se to žádá. A jak vaši hosté reagují na vaši novou nabídku? Reagují na ní určitě kladně. Je to samozřejmě alternativa pro lidi, kteří nechtějí či nemůžou jíst živočišné produkty. A na co se vás nejčastěji hosté ptají v souvislosti s rostlinnými produkty? Když zjistí, že tuto nabídku samozřejmě máme, tak se ptají, v jaké skladbě se ten burger dá udělat. A tím, že pracujeme s tím Garden Gourmetem, který je vlastně univerzální, tak vlastně ho doplníme do jakékoliv burgeru. A jak se vám pracuje s produkty Garden Gourmet? Do jakých pokrmů je nejčastěji používáte? Samozřejmě tím, že jsme burgerárna, tak je používáme do burgeru. A pak když máme tady, protože spolupracujeme s obcí, tak na různé festivaly a kulturní setkání jsme třeba zařadili i vegetariánský hot dog. A co pro vás bylo největší překážkou nebo největší výzvou při zařazování jídel do vašeho menu? Překážky jsem žádný neshledal teda. A největším přínosem bylo to, že vlastně se ten produkt dá uchopit tak, aby nebyl překážkou lidem, které to vyslovně nevyhledávají, aby je to neodrazovalo, aby to nebylo čistě pro ty lidi, kteří to znají a vyhledávají. Takže plánujete pokračovat dále v tomto trendu a posilovat ho? Pokračovat určitě hodláme. Naopak posledních pár měsíců zjišťujeme, že ta poptávka přibývá a pokračovat teda hodláme. Výborně, tak já vám popřeju a jenom to nejlepší do budoucna a moc vám děkuju za váš čas a doufám, že vašim hostům bude vždycky u vás chutnat. My taky děkujeme. Hezký den. Hezký den.